Simíre? Bene? Dostali jste z toho zloděje aut místo předání? Ano, šéfová. A jestli se chceme dostat těm, co v tom jedou na kobylku, byla by to jedinečná příležitost. Nemám dost lidí, které bych mohla na to předání poslat. Mysleli jsme, že by jeden z nás mohl hrát toho zloděje. Nikdy se se svým klientem osobně neviděl a navíc máme to auto. Chcete to na ty lidi sehrát? Jo, proč ne? Dobře, ale jeden z vás to bude muset udělat sám. Ben to zvládne. Ben? Jasně. Dobře, ale dávejte si pozor, Bene. A kdyby se cokoliv dělo, volejte posily. Rozumím. Že si myslí, že jsem ten zloděj aut. Kdybych teď zastavil a měl všechno vysvětlovat, nedostal bych se na místo setkání včas. Radši je setřesu. Bychom měli. Doufám, že to stihnu. Představoval jsem si tě jinak, Riko. Chceš flirtovat, nebo chceš to auto? Haha, jasně, kámo. Všechno šlo v pohodě? Jo. Zírej na tu káru. Dokonce jsem zajel do myčky. Vypadá fakt skvěle. Co máš s tím krasavcem v plánu? Potom ti je leda kulový. Omlouvám se, jsem prostě od přírody zvědavý. Neměl bys tam pro mě ještě nějaký kšeft? Možná měl. Ale nejdřív bych potřeboval vědět, jestli na to máš. Co bys řekl takové malé řidičské zkoušce? Klidně. Dobře, Riko. Vezmi si moje auto a šlápni na to. Snad ti nemusím zdůrazňovat, že na něm nechci vidět ani škrábnutí. Neboj, věř mi. Thank you.
Jo, jo, jsi dobrý, to se musí nechat. Takže bys pro mě něco měl? Jo, zítra se ti ozvu. Ještě nevím, typ. Řekni mi něco. Jedeš v tom sám? Nebo máš stálou klientelu? Do toho ti vůbec nic není. Promiň, jen se ptám.